Je více než pravděpodobné, že rok 2020 nebude pro většinu z nás obdobím, na které budeme rádi vzpomínat. Přesto jsme se ale společně se starostou Starého Podvorova Ivem Padalíkem rozhodli ho zrekapitulovat a připomenout si nedávné úspěchy a pěkné momenty. Tento rok jsme byli většinou v přípravách jako na následující roky, kdy jsme většinou žádali dotace. Teď už v současné době víme, že nás čeká samozřejmě nějaké příští rok vyšší investice. Tento rok jsme zrealizovali rozšíření sběrného dvoru z dotačních prostředků, což bylo, už nás to trochu tlačilo, protože opravdu ten malý mini dvoreček, co u nás byl, tak už nevyhovoval vlastně z hlediska kapacity. Tak toto se určitě podařilo, plus spoustu nějakých drobných věcí, ale příští rok máme nachystané další významnější akce. Jak se ve Starém Podvorově daří naplňovat volební program? Volební program jako takový je samozřejmě nějaká vize, až samotná realita nám ukáže, kam s tou vizí můžeme zajít. Myslím si, že pro z toho volebního programu děláme od každého vlastně postupně něco. Nedá se udělat všechno, ale samozřejmě pokud je možnost v té době, když se tvoří volební program, neznáme, jaký budou dotační podmínky, jaký bude financování obcí a tak dále. Takže samozřejmě máme určitě nějaké priority, ale všechno závisí na stavu jak dotací, tak stavu vůbec financování a ekonomiky a tak všecko. Není to tak jednoduše uchopitelné, že jít bez hlavy za volebním programem, za každou cenu to plnit, i když třeba člověk zjistí, že jsou tam nějaké třeba věci, které třetí občané už nechcou, nebo naopak zase jsou nové věci, které ti občané zase chcou. Takže opravdu děláme to spíš opravdu v průběhu, průběžně se to jakoby aktualizuje, ale nemůžu říct, že bychom neplnili volební program. Nedílnou součástí uplynulého roku byla pandemie COVID-19. Doufám, že to bude záležitost roku 2020, že to nebude pokračovat dál, ale svým způsobem je to vůbec pro nás všechny nějaká výzva, protože žijeme v době globalizace, kdy můžeme cestovat za pár hodin jsme na druhé straně světa a samozřejmě k tomu nese i určitá rizika. Ty rizika jsou samozřejmě nemoci. A toto je, bych řekl, taková možná výzva do budoucna, aby jsme se zamysleli nad tím vůbec bytím a nebytím na tomto světě jako komplexně a opravdu jsme zranitelnější. Takže opravdu se nad tím zamyslet trochu a hlavně, jak já vždycky říkám, nejít tomu naproti, ale spíš být trochu zdrženlivější a opravdu přemýšlet hlavou. U nás vesměs aspoň, co mám takové ty informace zprostředkovávané, máme sice nějaké informace, co nám přeposílají v rámci vás hygieny a tak dále. Takže nemáme konkrétní samozřejmě jména, nebo toto je v pořádku, ale myslím si, že u nás, jak to se týká naší obci, tak to bylo, řekl bych, v pohodě. Nebyly tady že nějaká velká epidemie pro zatím teda, takže si myslíme, že to bylo v průběhu v pohodě samozřejmě, tak jak všichni ostatní, u nás bylo několik postižených lidí, nějaké úmrtí samozřejmě. Mrzí nás to, nic s tím nenaděláme, jsme pouze jenom lidé. Starý Podvorov byl na jaře jednou z prvních obcí, které se podařilo získat dezinfekce. Tu následně distribuovali také do okolních obcí. Zastupitelstvo vlastně potom rozhodlo, že teda to bude bezplatně, což jsme vlastně navrhovali od začátku, protože jednalo se o pomoc okolním obcím a hlavně těm organizacím. V Bojanovicích je třeba DPSka, neměli taky vlastně tyto prostředky na ty dezinfekční, samozřejmě místa, kde se potkává hodně lidí u lékařů a tak dále. Takže když to řeknu od skoro Velké nad Vličkou až po Moravský Žižkov, prakticky ty obce mohly od nás si požádat, vlastně jak jsme jim dali nějaké množství, které bylo samozřejmě pro jejich potřeby vhodné. Starosta dále také oceňuje nabitou zkušenost, jak se chovat v krizových situacích a jak během nich řídit obec. Co nám vzal, tak samozřejmě ten sociální kontakt, který byl zvykem vlastně na každé obci i v rodinách. Zrušilo se spoustu kulturních akcí, naštěstí nám proběhly hody v pořádku a v poklidu díky prázdninám a vlastně tomu rozvolnění, takže to bylo úplně v pořádku. Ta podzimní část těch kulturních akcí, bohužel si rozsvěcování vánočního stromku, posezení s osmdesátníky, nějaký vlastně divadlo bylo plánováno, jeho spoustu besídek a tak dále, navíc od nového po novém roku i obecní ples rodičů. Ty kontakty mezi rodinama jsou narušené a i celkově, jako jo, tam ta sociální oblast celkem dost trpí, co nám dal, tak samozřejmě tu zkušenost, kterou zmiňuji o tom, že se s tím covidem musíme nějak vyrovnat a v podstatě s ním se naučit žít. Jsme v době globalizace, takže určitě si je potřeba se zamyslet nad tím, jak jsme zranitelní jako společnost.
lítáme z jedné strany světa na druhou bez nějakých předsudků, že se nám něco stane. A opravdu jsme zranitelní v tom, že ty nemoci se šíří opravdu jakoby rychle. Na druhou stranu můžeme si říct, že v každém případě z každé šlamastiky se naše civilizace vylízala, tak předpokládám, že i v budoucnu tomu tak bude a že bude určitě líp. Samozřejmě je potřeba poděkovat i místním občanům, kteří se dodržovali, aspoň co vím já, když se potkávám i se v styku k nám jako s úřadem, k nám chodí s různými požadavky, žádostmi, vyřizují svoje záležitosti, takže se chovají v rámci těch možností, jaký jsou, tak samozřejmě vstřícně dodržují základní hygienická pravidla a to velice kvitujeme. Po zhodnocení uplynulých měsíců jsme se přesunuli na téma blízké budoucnosti obce Starý Podvorov. Máme teďka v současné době rozpracovaných několik projektů. Čerstvá informace, jsme dostali dotaci na rozšíření sběrného dvoru, nebo spíš na výstavbu haly pro třídění, nebo respektive pro tzv. Reuse centrum a kompostéry pro domácnost. Další je výstavba chodníků v lokalitě Čechačka, což vlastně už dokončíme tím vlastně etapu chodníkizace jakoby obce, když to řeknu tak, aby zvyšování bezpečnosti v dopravě. Takže to jsme rádi, že tam dotace nějaké přišly, takže budeme to realizovat v příštím roce. Samozřejmě pracujeme na dalších projektech, jakoby konstrukce elektroinstalace v základní škole. A máme rozpracovaný lokalitu Ujezda, kde bychom chtěli zahájit projektová práce pro výstavbu rodinných domů. A další velká investice je určitě v zvaný obecní dům a náves, kde je to taky v projektové přípravě. My jsme z dělali o pohostinství, chtěli udělat vlastně opravdu to zrekonstruovat kompletní, včetně knihovny, půjčovny krojů a kompletního zázemí. Tak proto nazvali jsme to jakoby obecní dům, že opravdu to bude plnit jako pro všechny občany obce svoje poslání. Dalších akcí je samozřejmě, ještě máme další v šuplíku, další, který děláme. Na jaře se bude dělat vlastně doplnění herních prvků na dětských hřištích a budeme teďka jsme podávali ještě další dvě žádosti o dotace, jedno na výstavbu venkovního sportoviště u základní školy a druhý mám vlastně tu rekonstrukci celé elektroinstalace v základní škole. Co se týče poplatku, dojde k nějakým změnám? Zatím nepřemýšlíme, myslím, že poplatky jsme nastavovali v minulých letech, řekl bych na úroveň, aby to bylo přijatelné jak pro občany, tak v podstatě i pro obec, samozřejmě větší zátěž nese vždycky obec. Nicméně čeká nás asi odpadové hospodářství, nový zákon o odpadech, takže tam asi ponese samozřejmě některá věci, takže tam si nejsou 100% jistý, pokud nedojde k nějakému zvýšení poplatku, ale to se všechno musí propočítat, až ten zákon bude uvedený, jak se říká, v život, tak teprve uvidíme, jakým způsobem to bude fungovat a jestli to bude nevyhnutelné, tak samozřejmě ty poplatky musíme zdražit, jinak neočekáváme v dalším roce, že by se měly poplatky nějak výrazně zdražovat z naší strany jako obce. Samozřejmě nákladová položka, jako se týká čovky a sočného, tam to musíme proúčtovat tak, jak je. Co se týká odpadového hospodářství, tak tam většinou obec vždycky doplácí na každého občana, takže není to opravdu šul nula, doplácíme. Pane starosto, jak jste spokojen s fungováním úřadu, hodláte něco změnit? Fungování úřadu jako takového samozřejmě funguje na 100%, nicméně zjišťuju, že nám tam pořád chybí pracovník, který je sice administrativní, který by měl na starosti vlastně tu techniku obce jakoby takovou, hlavně ty dotační administrací dotačních programů, takže já vlastně dělám spoustu zbytečné administrativy, kterou by mohl vykonávat někdo druhý. Samozřejmě máme nějaký rozpočet obce a každý pracovník něco stojí. Takže my jsme byli rádi, že jsme v té minulém období získali pracovníky pro opravdu těch dělnických profesí na ten úklid a údržbu obce, což je taky velice důležité. To jsou nepostaratelní pracovníci, kdyby jsme rádi, že jsme to rozšířili, ale samozřejmě rozpočet nám to neumožňuje, aby jsme samozřejmě dělali víc služeb pro občany. Takže musíme vycházet z toho rozpočtu, který máme. Co se týká té administrativy, opravdu jako ta zátěž je enormní, co se týká vlastně vyřizování veškerých povolení a tak dále. Všechno je na bedrech starosty, úřednice jsou vytížené taky dostatečně a nechci, aby ta kvalita práce, nebo aby to bylo na úkor kvality práce jejich. Jo. Samozřejmě může se jim přidávat víc a víc práce, ale zase vidím, že ty práce potom se neodvádí kvalitně. Takže radši jsou za tu kvalitu, radši přibrat jednoho pracovníka, ale to budeme diskutovat asi v průběhu roku celkově. Jako jo. Takže z mojí strany bych tam rád uvítal někoho, samozřejmě záleží, jak se tomu postaví zastupitelstvo a vůbec, jestli v rozpočtu najdeme prostředky na toho pracovníka. Pane starosto, dáváte si nějaké osobní předsevzetí?
osobní předsevzetí. To je asi každý rok stejný, abych přežil ten další rok. Vážení spoluobčané, chtěl bych vám jménem svým i jménem zastupitelstva obce popřát krásné prožití svátku vánočních a do nového roku samozřejmě hodně zdraví. A doufám, že se v novém roce, celém příštím roce a v roce i budoucí budeme potkávat i nadále a samozřejmě všichni ve zdraví.